Zatímco poslové šířící odkaz myšlenky jednotné Evropy krále Jiřího z Poděbrad byli někde v půli své cesty, na zámku v Blatné se veselili stovky lidí. Jihočeský hejtman v zámeckém parku zasadil 2 lípy, královny Johanky a lípu Evropské unie. Hlavně se těším na to, že ty lípy se chytnou a že tady po nás zůstane, řekněme, památka trošku další, přesahující, řekněme, 1 volební nebo 2 volební období, ale památka, která tu třeba bude i za 100 let. Oslavy Dne Evropy se v Blatné pojili s hudebními slavnostmi. Programová nabídka tím byla velmi pestrá. Zatímco návštěvníci poslouchali své oblíbené melodie, zahajoval hejtman výstavu s názvem Evropa formování myšlenky. 12 panelů seznamuje návštěvníky se všemi historickými tvůrci myšlenky společné Evropy. Inspirací byla kniha se stejným námětem. Ona splňuje ten účel, který jsme chtěli splnit, to znamená, že staví ten pokus Jiřího z Poděbrad a Jaroslava Lva z Rožmitého a Blatné do historického kontextu všech pokusů o formování a naplnění myšlenky jednotné Evropy, která začíná Dante Alighirim a končí vlastně Monetem a Spinellem. Projekt z jižních Čech až na konec světa, který má Evropě připomenout osobnost české historie krále Jiřího z Poděbrad a zviditelnit kraj na jihu Čech, se pyšní kladnými ohlasy. V mnoha městech, obcích se to vždycky proměňuje, ten jejich příchod takovou malou obecní slavnost a to je určitě skvělé, že jsme dokázali takhle zvednout zájem Evropanů. Mírové poselstvo dorazí na bruselské náměstí 27. června, kdy skončí české předsednictví Radě Evropské unie. Už nyní je jasné, že Jihočeši přispěli do evropského programu výrazněji než jiné české regiony a to by mohlo v budoucnu přinést své ovoce.